začátkem první světové války Rusko utrpělo značné populační i územní ztráty a jeho ekonomika se propadla. Car Mikuláš II. Ztrácel autoritu. 8. března 1917 v Petrohradu, původně Sankt Petersburg, vypukly nepokoje. Dělníci z továren vyšli do ulic stávkovat za vyšší platy a protestovat proti carovi, který se v té době zdržoval na frontě. Car věřil, že armáda dokáže tyto nepokoje udržet pod kontrolou, ale někteří vojáci odmítli provést jeho rozkazy. Následkem těchto událostí car 15. března na železniční stanici v Pskově abdikoval. Budoucnost Ruska přenechal svému bratrovi Michailovi Alexandrovičovi, který však korunu odmítl. A tak skončila historie carského Ruska pod vládou dynastie Romanovců. V následujících dnech Duma ohlásila vytvoření prozatímní vlády Ruska. Téměř současně vznikla dělnická organizace s názvem Petrohradský sovět dělnických a vojenských delegátů. Ve skutečnosti to však znamenalo, že vznikla dvě mocenská centra, která proti sobě bojovala, což paralyzovalo stát a vedlo k anarchii. Prozatímní vláda zavedla mnoho dlouho očekávaných reform, ale nedokázala ukončit účast Ruska ve válce, čím ztrácela na popularitě. Morálka vojáků na frontě byla nevalná. V tomto stavu našli Rusko vůdcové bolševiků Vladimír Lenin a Lev Trockij po svém návratu z emigrace na sklonku jara 1917. Otevřeně prohlašovali, že porážka Ruska ve válce by prospěla revoluci. Ve skutečnosti Leninovu návratu pomohla právě německá vláda, která povolila přejezd vlaku, kterým cestoval přes německé území a dokonce částečně financovala jeho protiválečné aktivity. Předpoklad, že návrat bolševiků způsobí v Rusku politický a vojenský chaos, se ukázal být správný. Lenin vydal dubnové teze, ve kterých rozpracoval plán na převzetí moci a opodstatnění potřeby další fáze revoluce. Neúspěch vojenské ofenzívy prozatímní vlády v červnu 1917 posílil pozici bolševiků, kteří slibovali mír. Následně vystoupili z vojenského politického bloku Dohoda a podepsali Brest-Litevskou mírovou smlouvu s Německou říší. Říjnová revoluce začala v Petrohradu v noci z 6. na 7. listopadu 1917. Bolševici provedli vojenský převrat, převzali moc a zatkli ministry prozatímní vlády. Tato revoluce měla obrovský dopad na dějiny 20. století. Téměř všechny vlády sledovaly s nelibostí a obavami, ale pro proletářskou levici představovala naději. Lenin se ujal vedení nové revoluční vlády. Byly vydány dva klíčové dekrety týkající se míru a půdy a také deklarace práv národů Ruska nebo národů začleněných do Ruské říše. Druhá část deklarace potvrzovala práva všech národů na sebeurčení. Po roce 1917 všem bolševici aplikovali upravené vnímání sebeurčení, právo na autonomii v rámci Revoluční republiky Sovětů, dělnických rad. Bolševici převzali moc silou a chtěli si ji za každou cenu udržet. S tímto cílem založili v prosinci 1917 politickou policejní organizaci známou pod názvem Čeka, kterou vedl Felix Dzeržinský. Rovněž byla zavedena cenzura. Zavedení diktatury proletariátu pod dohledem vedení strany vedlo k občanské válce, která v polovině roku 1918 nabrala na intenzitě. Proti novým autoritám začala bojovat tzv. Bílá garda, kterou podporovali i země dohody, ale jejich snahy byly neúspěšné. Po prohře ve volbách roku 1918 se bolševici rozhodli rozpustit všechny politické strany s výjimkou své vlastní. Sovětské Rusko zavedlo systém jediné politické strany a lidé s nesprávným třídním původem, líšenci, byli zbaveni politických práv. Byl rovněž vydán dekret, který odebral pravoslavné církvi veškerý majetek a práva. V červenci 1918 bolševici vyvraždili celou carskou rodinu a v září téhož roku po nevydařeném atentátu na Lenina vydali dekret o rudém teroru.